Jiří Růžička, hrdina od jezera hrochů. I toho dne se Veronika Krajánková zdržela v práci trochu déle, aby ošetřila všechny květiny. Když se jimi bohatě vybavila nejen ordinaci, ale i čekárnu, taky tam logicky nemohla nechat napospat svému osudu. Mnozí kolegové z nemocnice, kteří nedokázali udržet při životě ani kaktus, Jí říkali, že si tak na sebe upletla byč, ale to ona odmítala. Práci s rostlinami všeho druhu doslova zbožňovala. Často si s nimi i povídala a oceňovala, že jí neskáčou do řeči a neutíkají před ní. Po nezdarech v lásce si Ukytek vážila jejich věrnosti a za odměnu je zbavovala mšic, svilušek a molic. Teď v zimě je přesazovala a prostřihávala, aby se v létě mohly pořádně rozrůst. V práci se proto zdržela až do večera. Ještě netušila, že cestou domů potká člověka, který ji od základu změní život i pohled na svět. Veroniko, jsi to ty? Ozvalo se přes celou tramvaj, když už se oni ve 22. pokoušel spánek. No tak, co pak mě nepoznáváš? Veronice, které se už vesno zdálo, že se pere s obrovskou mšicí, trvalo chvíli, než si uvědomila, kde je a co tam dělá. Další čas spotřebovala na prolistování své paměti. V duchu se musela vrátit až do dětských let, aby jí došlo, že právě narazila na svou spolužačku ze základní školy káčo, oslovila ji a rovnou si k ní přisedla, aby na sebe nemuseli řvát. No jo, kačerová, káča, říkali jsme ti Donalde a tebe to štvalo. V pohledu káči to odpudivě zajiskřilo, jako kdyby jí někdo zapálil v očích prskavky. Traumatu z dětství se zjevně ještě nezbavila. Ale já už káča nejsem. Teď se jmenuju Kate Kacher zdůraznila drsně a hlasitě, načež se na Veroniku láskyplně usmála a položila jí obligátní otázku. Co vůbec děláš? Jsem zdravotní sestra, v nemocnici kousek odtud. Veronika čekala ve skrytu duše uznání, skoro vždycky a všude se dostavilo, když mluvila o své práci. Jenže Kate se zatvářila, jako kdyby právě překousla kabel od vysavače. Sloužíš systému, obvinila Veroniku. Cože? Vyvalila na ní oči Veronika. Já sloužím pacientům. Ale nemocnice jsou součástí systému, který potřebuje zdravý, silný a pracovitý ovce. To si mě pleteš s veterinářem, tápala dál Veronika. U nás se léčí výhradně lidi. Nechci ti brát iluze. Vlastně jsem ráda, že jsi stále tak krásně naivní jako tenkrát na základce. Sadím se, že pořád věříš na romantickou lásku. A ty ne? O, já bych i věřila, ale nesměl by v ní hrát roli chlap. Nikdy nevíš, co ti zase provede. Kde mu nestačí rozum, používá sílu, myslí jenom na sebe a jde mu akorát o jedno snad existují výjimky, ale já je neznám. Tak horký to snad nebude, káčo. Ale bude. A jsem Kate. Ohradila se opět drsně, jako kdyby jí někdo šlápl na kuří oko, ale hned zase ubrala na síle. Nebo ty znáš nějakýho chlapa, který naplnil tvý očekávání? Příbuzný se nepočítaj. Ať se Veronika hodně snažila, ve své mysli zrovna na nikoho takového nenarazila. Jejím sítem neprošel ani mudr čeněk do bešek, ačkoliv by si to moc přála. Vyvedlo ji to z míry. Nikdy předtím takhle neuvažovala. Na tom asi něco bude, přiznala nakonec nerada. A příbuzný můžu počítat taky, protože táta od nás odešel, když mi bylo deset. Veronika se chvíli trápila nad svým osudem, pak náhle zvedla hlavu a celá svěží spustila rozevlátě. Ale já věřím, že si jednou všechno vynahradím. Jsem totiž zamilovaná do našeho doktora. Má teď sice novou známost, ale hlavní je, že se bude rozvádět. Je jenom otázkou času, kdy mu dojde, že jsem to já, kdo pro něj dělá první poslední. Kdyby viděla ten jeho úsměv. Teď už se přímo tetelila zamilovaností. Vysnila si svou budoucnost a měla jasno. Jen ať si užívá s jenou. Aspoň pak bude moc porovnávat, až pochopí. Jednou to přijít musí. Kate se hlučně zasmála její pošetilosti a spustila bez sentimentu. Jednou znamená nikdy. Musíš konat teď a tak, aby mu došlo, že o něj stojíš. Ale já tak konám už několik let? to Sičák, zasičela s odporem. Měl by dostat za vyučenou. Ale on nic neprověd. bránila ho Veronika. Právě, ponížil tě, poplival tvou čest. Neměla bys tak snadno ustoupit. Ale říká se, že moudřejší ustoupí. Na tohle pokrytecky rčední urychleně zapomeň. Vymysleli ho zbabělci, aby měli důvod vzdávat výzvy. Tramvaj začala náhle prudce brzdit. Zákon setrvačnosti však velel cestujícím řítit se dál ve směru jízdy. Někteří jen vláli jako prapor držíce se za tyč, jiní popoběhli nebo se rozplácli o řidičovu kabinu. Jeden muž přitom duplkejt na nohu. Au! Zaupěla a ulevila si na jeho účet. Nemehlo! Zadachotili plechy Tramvaj se zatřásla a zastavila úplně. Veronika a Kate sledovali hasiče, jak vystříhávají ze starší dodávky, která věla tramvají do cesty, ještě mnohem starší paní ve svatebních šatech. Pánové spěchali, protože dotyčná ovnitř nejevila známky života. Jen co ale ustřihli posledníku z plechu, seniorka vyskočila ze zbytku auta jako čertík, obvinila hasiče, že kvůli nim nestihne svatbu a začala chaoticky prohledávat okolí nehody, podívala se i po tramvaj. Kytici, ztratila jsem kytici, Chce si mě vzít, chápete, a já nemám kytici, přiznala nakonec konsternovaným hasičům, ale i policistům a záchranářům, kteří sem také dorazili. Všichni hledali, ale našli jenom zuby, které však nevěstě vůbec nepatřily, protože v nich vypadala jako upír. Navíc později vyšlo najevo, že už v ústech jedny měla. V ten moment dorazila na místo nehody i jakási odchytová služba místního domova seniorů a z nevěsty se vyklubala jejich bláznivá klientka, která si nenápadně vypůjčila správcovou dodávku. Na starý kolena si usmyslela, že si jí chce vzít její životní láska a on už přitom před pěti lety zemřel. Nechal se slyšet jeden ze zřízenců domova. Když nevěstu odváděli, kytice už jí nezajímala. Najednou neměla kam spěchat, jako by v ní někdo vypnul motor. Chceš dopadnout stejně jako ona? Promarnit život marným stíháním chlapa, který ti za to nestojí? Zeptala se Kate Veroniky, jakmile vdavek tivá paní zmizela ze scény. Nebo by se ti spíš líbilo vzít svůj osud do vlastních rukou a třeba se i zapsat do dějin? Není lepší život naplnit, než promarnit? Veronika nedokázala odpovědět. Podle váhavého výrazu její tváře však bylo jisté, že jí Kate nasadila do hlavy brouka.